Tak jo, děkuju. Kettlebell na čuráka, díky za pade. Slušnej rán, ne, že ne? Takový jako zatím průměrný, zatím jsme neměli žádnou těžší výzvu. Tohle je prostě ten rán. Ježišmarja! OK, če, tohle, OK, to byl menší fejlíček, to se nepočítá. Ježišmarja. Dobrý, Tomík neumřel, takže rán pokračuje. Chill, borci.